Dobré jitro. Ahoj. No. Co je? Prohlídni se. Ježiš. Mám ti na to něco dát? Ne. Jak chceš. Jsi vzhůru dlouho? Asi hodinu. Vyspala? Celkem jo. A ty? Víc jak hodinu. Kde máš svoje? Nenosím je. Nosila si je. Už je nenosím. Kde je náš mladý přítel? Venku, myslím. Opravím ten šlon. Už je. Jak to, že je? To on? Kdy? Ráno. A. Byla uvolněná svíčka. My o vlku. Dobré ráno. Za chvíli to bude. Fajn. Co bude za chvíli? Tričko. Ráno bylo ještě mokré. Nemáte jiné? Ne. Přestaň, bude to horší. Jak to může být horší? Podívám se, jestli uschlo. Hezké ručičky. Na hodinkách. Paráda. Ty mi dala Alexis. Moc pěkné. Abych nezapomněl, opravili jsme ten telefon. Vážně kdy? Ráno Alexis mě vzbudila, abych jí podržel kabel, oblepila ho. Volal někdo? Dík. Prý si opravila telefon. A to nic. Všimla jsem si, že je překousnutý kabel. Asi mýval. Bezva. Volal někdo? Ne, ale v Bostonu jsme měli 2 vzkazy. Larry Cohen volal, že s Leskrem je to remíza a Tom chce zajít na squash. Ten věčně otravuje. Volala jsi někomu? Ne, proč? Jen tak, jenom jestli se dá volat ven. Jistě, že se dá volat ven. Jak jsem se asi dostala k těm vzkazům telepatie. Prosím? Nedáte si něco? Dobře. Ne, díky. Něco musíte jíst, co banán. Stačí trocha mlíka. Všechno v pořádku? Ano, jistě. Dobře. Kdo to byl? Mike. A co, zastaví se? Jsou v Portlandu i s matkou Mary. Vrátí se zítra. Mary pozdravuje. Bavíte se? Víte, manželský život. Manželský život? Jednou se podíváte do zrcadla a zasmějete se sám sobě. Davide, přestaň. A je to tady. Já nechci. Vždycky snídáš banán. Dneska si banán nedám a příště, až zase budeš chtít zobecňovat, tak laskavě řekni, skoro vždycky snídáš banán. Děkuju, lepší, když nebudu mluvit vůbec. Dáte mi cigaretu? No. Máš ho v lednici. Nechceš skleničku? Nechceš skleničku, Davide? Ne, nechci, dík. Ty máš špinavé ruce, Alexis? Prosím. Jenom přemýšlím, proč umýváš čistou skleničku. Napadlo mě, jestli to není kvůli tomu, že máš špinavé ruce.
Nechápu, co to do tebe dneska vělo, ale jestli to míníš pokračovat, tak si to odpusť. Omlouvám se vám. To víš, že vše se mnou to není taková legrace, jako když si hrajete na kovboje a indiány. Že jo? Že jo? O co ti pro boha jde? Můžeš mi to vysvětlit? Není na vás moc světla? Nemohla bys kvůli pánovi stáhnout rolety? Víš, jak má rád, když uprostřed dne jsou stažené rolety. Dobře, já sám. Hopla. Ty hajzle. Jen jsem chtěl navodit atmosféru. Víš co, Davide, běž se projít. Asi ti nezaškodí, když se trochu provětří. Vážně? Jistě udělej to. Ale to by se ti hodilo. Vyhodit mě ven, abys tady mohla zůstat se svým Valentínem, abyste mohli zavolat všem kamarádičkům a možná i drahé staré matince, jestli zvedne telefon. A s radostí jim oznámíte, že ten sobecký hajzlík se svými nekonečnými náladami a depresemi je jednou provždy pryč. Ten vypočítavý žiďák, který obral rodinu o miliony a všem akorát strpčoval život, je konečně nenávratně v tahu. To by byla úleva. Už žádné zkažené dny, už žádné bezesné noci, už žádný David Weinberg. Není to sen? Omlouvám se, že to musíte snášet. Jo, měla by spíš politovat mě, kdo by mě nelitoval. 7 let zavřený v rakvi s tebou. V rakvi? V rakvi. To si vážně myslíš, Davide? Ode dne, kdy jsem si tě vzal. Jenom jsem neměl odvahu to přiznat. Zašel jsem příliš daleko? To nesmím být ani upřímný. To je celá ona, to je naše Alexis, kterou známe a milujeme. Když neví, jak dál, začne se vším práskat. Práskej. Práskej. Úplně se vším práskej. Všechno rozmlať. Práskej. Všechny nás táhni do rakve přesně jako tátu. Vypadni. Vypadni! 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 Vypadni. Prosím? Vypadni.